Nezáleží na tom, kolikrát se vám něco nepovede. Nezáleží na tom, kolikrát jste na konci sil. Důležité je jít si za svým snem. Důležité je inspirovat se od lidí, kteří svých snů dosáhli. Lidí, kteří žijí vedle vás. Jeho přátelé o něm říkají. Je to ambiciózní elegán s brilantním odhadem na lidi a profesní příležitosti. Schopný charismatický muž s precizním myšlením v oblasti právní teorie i praxe. Místopředseda obchodního a správního úseku Krajského soudu v Českých Budějovicích, doktor inženýr Zdeněk Strnad, PhD. Dobrý den, pane doktore. Dobrý den. Vy jste vystudoval diplomacii, politologii, právo. Pracoval jste 10 let na ministerstvu zemědělství. Jste expert na vodní právo. Jak jste se stal soudcem? Já chtěl být soudcem vždycky. Nešlo to ale tak rychle, jak jsem si představoval. Znamenalo to pro mě ve 30 letech znovu usednout ke knížkám a s dvěma dětmi za zádech studovat právní předpisy. Bylo to něco hroznýho. Jsem rád, že jsem ty justiční zkoušky udělal. Ale už bych to nechtěl znovu zažít. Vy jste tady Jindřichohradečák rozený? Ano, jsem z Jindřichova Hradce a v podstatě to rozhodnutí vrátit se do Jindřichova Hradce bylo podmíněno tím, že jsem dostal nabídku nastoupit na krajský soud. Jsem rád, že díky tomu moje děti neznají babičku jenom z fotek, ale že v podstatě mohou být tady s nimi. V loňském roce jste byl oceněn právníkem roku. Jaké je vaše hlavní právní zaměření? Je to insolvence, kterou jsem si ale nevybral. Když jsem se stal soudcem, uvolnilo se tehdy místo na insolvenci a vedení soudu, aniž by se mě ptalo, mě na tu insolvenci umístilo. Ale zpětně říkám, že vůbec nelituji a že to tu odepřenou volbu jsem dneska rád. Ta insolvence poskytuje obrovský prostor pro hledání práva. Je to mladý obor, insolvenční zákon, tady máme v podstatě 8 let, čili tvoříme judikaturu, hledáme cesty, zlepšujeme postupy. Myslím si, že je to obrovský progresivní a dynamický obor. V Českých Budějovicích jste dal například podnět ke vzniku insolvenční poradny. Jaký je zájem jeho Čechů? Já vás musím opravit, bezplatnou insolvenční poradnu, to je podstatné. My jsme chtěli dát alternativu k těm různým šarlatánům, kteří se vyskytují kolem insolvencí a zneužívají tíživou situaci dlužníků ve svůj vlastní prospěch. Oni nenabízejí žádnou dobrou činnost, žádné férové služby, prostě chtějí vydělat peníze na dlužnících. Já často používám příměr, že šmejdi od hrnců a pokliček se přesunuli k insolvencím. Jsem rád, že jsme našli partnery na krajském úřadu mezi advokáty, insolvenčními správci, probační mediační služba nám poskytla prostory pro tyto účely a každý čtvrtek od 1:30 do 3:45 můžeme vlastně radit dlužníkům v jejich tíživé situaci. Ptala jste se na počty, ta insolvence, ono se to nezdá, ale v České republice je ročně podáno více než 30 000 insolvenčních návrhů, jenom v Českých Budějovicích je to měsíčně asi 190 návrhů. Jsem rád, že za první měsíc fungování té provozovny se nám podařilo poskytnout ty rady zhruba 25 až 30 dlužníkům, takže mám z toho obrovskou radost a doufám, že to jeho Češi ocení. Zadluženost v Čechách je již dlouhodobě vzrůstajícím problémem. Nechybí nám tu finanční gramotnost? Říkám svým studentům na začátku každého semestru, že jednou z funkcí práva je vychovávat. Povídání o insolvenci podle mého názoru musí vždycky začít základním pravidlem o tom, že dluhy se mají platit. Teprve, když se člověk dostane do tíživé situace, do nepříjemné životní situace, tak je tady insolvence jako instrument, jako nástroj, který vám může z té situace pomoci. Na druhou stranu si myslím, že velká většina našich dlužníků se do své situace dluhové dostává z důvodu, řekněme, větší neodpovědnosti, špatného plánování svých finančních příjmů a svých finančních možností. Takže ano, domnívám se, že by skutečně tento problém neměl být podceňován. Stejně tak, jako by stát neměl ale podceňovat na druhou stranu roli poskytovatelů těch spotřebitelských půjček. To je, řekl bych, asi dnes největší problém v těch insolvencích. Přednášíte na Jihočeské univerzitě. Jací jsou naši studenti? To přednášení mě vždycky hrozně bavilo. Musím tedy říct, že
dřív víc, od doby, kdy mě i studentky zdraví na chodbě dobrý den, tak tam nechodím moc rád, ale fakt musím říct, naši studenti, já jsem na ně hrozně pyšný, protože jsem nedávno navštívil několik amerických univerzit. Ty američtí studenti, oni jsou, řekněme, asertivnější, ale smekám před znalostmi našich studentů. Je to prostě jiný pohled na právo, oni jsou takový zvídaví, baví je jít se podívat na soud, mám z nich radost. Prý nerad plavete, přesto vás voda doprovází jak v profesním, tak v soukromém životě. Jste kapitánem lodi, která brázdí Orlík. Znamená to, že v létě tedy vyměníte talár za admirálskou uniformu? Nejen v létě a nejen u vody. Nejvíc jsem asi překvapil poradu vedení, když jsem hned po kapitánských zkouškách si v divadle zapůjčil admirálskou uniformu, nastoupil na poradu vedení a oni s kýblem a košťatem čistili panu předsedovi kancelář. Ta voda dává ukrutnou svobodu. Já mám dvě holky, 4 a 7 let a na té vodě to hrozně baví. Takže celé léto strávíte na vodě? Ty volné chvilky trávíme na vodě. Dodržování práva a pořádku jsou základem existence každé solidní společnosti. Bohužel svět kolem nás nebude vždycky dokonalý a proto potřebujeme soudce. Jedním z těch nejlepších je doktor Zdeněk Strnad.